Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás srdečně přivítal na prvním semifinálovém kole soutěže Prima Babča 2010, kterou vyhlašuje a pořádá Český rozhlas Pardubice společně s klubem Prima Babča. V porotě kromě zástupců Českého rozhlasu a podnikatelů v regionu zasedl i pan doktor Otto Horák, praktický a sportovní lékař, uznávaný odborník na redukci váhy, dámy a pánové. Pan doktor Horák je současně představitelem mezinárodního projektu revoluční hubnutí Wellness Trend. Rozinky, které se suší z velkých bezsemenných vinných hrozů. Potom se již rozběhla soutěž, ve které šest žen, které musí mít alespoň jedno vnouče a nebojí se soutěžního klání, soutěží v tom, jak by poradili a co by řekli svým vnoučatům, žijících v 21. století, v možných i nemožných situacích. Ano, soutěž o nejlepší Prima Babču není jen o kráse, ale jak hlásá slogan, je hlavně o pohodě, inteligenci a v neposlední řadě o lásce k vnoučatům. Moderování se brilantním způsobem ujal herec Východočeského divadla Pavel Novotný, který si připravil otázku i pro člena poroty, doktora Otu Horáka. Takže pane doktore, já se zeptám jakože zasvěceně, ale ve skutečnosti to budu chtít slyšet od vás. Co to je revoluční hubnutí? Prosím, pozor, dámy a pánové. Dobrý odpoledne, dámy a pánové. Jsem lékař, jmenuji se Otto Horák a revoluční hubnutí je ucelený program redukce váhy s tím lékařů, odborní konzultantů dneska po celé České republice. Ten systém zaujal odborníky především proto, protože se netýká jednostranných diet, netýká se léků ani chemických, ale týká se toho, jak vytvořit tělo člověka, koukoliv tady z vás, mě zkrátka pod ní podmínky, aby to tělo samo chtělo ty toky spalovat. To, že to téma je aktuální, 60% lidí dneska má nadváhu, je obézních, takže velmi pravděpodobně i 60% tady z nás. A samozřejmě dneska se nám redukuje váhu klientě, ať už 10 kg nebo jiný, takže bych vám všem přál, aby, protože řada studií dokázala, že významnou souvislost mezi hromadením vnitřních tuků a rozlišení rizikem nádorových onemocnění, takže bojujte za každý ne kilogram, ale za každý deko. Přeju vám krásný zbytek odpoledne. Je dobojováno. Body jsou sečteny a věcné dary Prima Babče, která se probojovala na druhé místo, přichází předat doktor Otto Horák. Vítězka si mimo mnoha dalších cen odnáší z dnešního klání i poukaz v hodnotě 5 000 korun na služby studia Wellness Trend doktora Otto Horáka.